Věděli jste, že zhruba 51% českých zaměstnanců bude muset v budoucnu změnit svou profesi? Za posledních 20 let lidé změnili své zaměstnání téměř čtyřnásobně, z dvou změn zaměstnání na 8. Automatizace přesouvá zaměstnance, kteří dělají rutinní práci jinam, a digitalizace klade nové nároky na naše IT dovednosti. Také platební podmínky a poptávka trhu po nových profesích z prostředí exponenciálních technologií je obrovská. Trh práce zažívá největší disrupci od dob průmyslové revoluce a pandemie tento fenomén zásadně akcelerovala. Opět pro vás máme ukázku řešení a příběh, který se začal psát v roce 2014, když Dita Přikrylová založila organizaci pro výuku digitálních dovedností žen, Czechitas, a získala svůj první mezinárodní grant. Já jsem pracovala celý svůj život na dosah IT, ale nikdy jsem neudělala ten rozhodný krok. Jmenuji se Markéta. Veronika. Zuzka. Monika. Kateřina. Andrea. Iveta. Pára. Já jsem Jana a toto je můj syn Jonáš. Ty bys chtěl ten mikrofon, že? Tuk, tuk, tuk. Nebyla jsem ITčka. Předtím jsem pracovala ve státním sektoru. Nákupčí v auditu. Dělala jsem účetnictví. Studovala jsem biochemii. Říkala jsem si, ježíš, co já budu dělat na té mateřské. Měla jsem pocit, že mi trochu ujel vlak. Dostala jsem se do IT díky digitální akademii. Dojížděla jsem 3x až 4x týdně a celou sobotu. V určitých chvílích jsem měla pocit, že toho je až nad hlavu. Pořád zkoušet, dokavať to neprolomíte. Půsta koučů, který rovnou pomáhají. Programování je hrozně fajn. Python, SQL Code, R-ko, datová analytika, Power BI, PPC, kampaně. Jsme zjistili, že ty firmy nás opravdu chtějí. Člověk předežene i lidi, kteří na tom místě jsou 5 let, ale dál se nerozvíjejí. Nastupuju do práce po 5 letech rodičovské dovolené jako datový analytik. Business a datový konzultant. Ty Creative Chief Officer. Systémová analytička. Software design engineer. Data scientist. Mě je můj samotný mentor projektu zaměstnal jako junior developera. Vnitřní pocit? Super. Nebojte se investovat do nových talentů. Nemají sice IT vzdělání, ale obrovskou chuť se učit dál. Holky, nebojte se IT, a firmy, nebojte se IT holek.